Dobrý večer. Příští týden se budou teploty každý den zvyšovat a víkend bude zřejmě v nížinách už úplně bez mrazu. Odpolední teploty se od středy začnou blížit k deseti a zatím se zdá, že nejtepleji bude v neděli. Mělo by ale taky pršet a to i na horách. V těchto dnech pořádně nabírá na rychlosti prodlužování dne. Během jediného týdne bude téměř o půl hodiny delší a velikonoční pondělí na začátku příštího měsíce bude mít proti zítřku. Už dokonce hodinu a tři čtvrtě víc. To bude zase v letním čase. Prah ve vzduchu není vždycky dobře vidět, ale jak dokazují ranní záběry z Karviné a z Brna, zatímco v Brně se koncentrace většinou držely pod 100 mikrogramy na metr krychlový, v Karviné tuto takzvanou prahovou hodnotu pro smogovou situaci, to je ta červená čára v grafu, překračovali třikrát a půlkrát. Půl sloupce ukazuje 12-hodinové koncentrace poletavého prachu, podle kterých se vyhlašují smog a taky regulace. Další riziko těchto dní představuje přírodní let na řekách a nádržích. Přibývá totiž případů, kdy se pod lidmi let prolomil. Ranní teploty do zítřka zůstanou pod nulou. Teprve v úterý se na některých místech i přes noc udrží nad bodem mrazu, ale rozdíly mezi dnem a nocí jsou velké a led přitom snadno praská. Jak budou vypadat zítřejší maximální teploty, máme v další mapě. Všimněte si, že v Ostravě nebo v Praze bude výrazně tepleji než v Brně. Právě nad Vysočinou a Jižní Moravou čekáme zítra mnohy a nízké oblaky. Slunce tam tedy moc nezasvítí. To na Ostravsku může svítit až 7-8 hodin, žlutá barva. V úterý se ale slunce neukáže nikde na dlouho. Čekáme většinou zatažené nebe a sněžení. V Nížinách to bude odpoledne i déšť. A změna počasí čeká v úterý také Alpy. Od nadmorské výšky 1500 metrů výš by ale mělo jít o Jak ovlivňují teploty zájem o lyžování sledoval tento týden náš na šacberku. V pondělí tam při mínus 15C stupních Celzia napočítali za celý den stěží 15 lyžařů. Dnes jich byla nejméně stovka. Maximum bylo totiž těsně pod nulou. Severní část atlantického pobřeží Spojených států začíná uklízet po silných bouřích. Poslední dní. Místní meteorologové přitom ale varují, že na severovýchodě se příští týden bouřlivé počasí patrně vrátí. Pojďme se ale podívat na klidnější záběry. Ty jsou z České republiky, takhle to dnes vypadalo v Jeseníkách a další obrázek, ten je zase nedaleko Kozákova. Podíváme se samozřejmě i na to, jak to vypadalo z Beskyt. Tohle je pohled z Lysé hory směrem na Malou Fatru. Vidíte ji nad inverzí. A můžeme si i prohlédnout dnešní západ slunce. Takhle vypadal v Halenkově. Dobře vidět je, jak se oblačnost přesouvá ze západní Evropy dál směrem k východu. Je to jeden pás, který se nad námi už víceméně rozpadl, ale ten Další se rozpadat nebude. Právě ten bude v úterý ovlivňovat počasí v Česku. Už zítra může přibývat oblačnosti, ale sněžení a později i déšť, jak jsme řekli, přijde v úterý. Jižní proudění bude ale znamenat zřejmě vyčištění vzduchu v Moravskosleském kraji a tam, kde je hodně prachu. Budeme to zítra sledovat. Naděje na to, že budou smogové situace a regulace odvolány, tady je. Každopádně detailní model naznačuje, že úplně nebe bez mráčku zítra čekat nebudeme, ale rostlové podmínky by. Už už měly být přece jenom trochu lepší než dnes. Jen na dvojce mírně nepříznivé. V noci nás čeká převládající oblačno až zataženo, na severovýchodě ale polojasno až jasno. No a tam budou nejníž minimální teploty kolem minus 10, jinak většinou minus 3 až minus 7. Co nás čeká v pondělí během dne? Oblačno až zataženo, mrznoucí mrholení nebo slabé sněžení se může s největší pravděpodobností vyskytnout na Vysočině a na Jižní Moravě. Tam bude taky nejvíc mraků, na okrajích jich bude trochu méně. V dalších dnech počítejte, že se budou teploty výrazněji zvedat. No a na konci příštího týdne už můžou být přes 10. Teď události.